Kniha Dějiny udatného českého národa vyšla už v roce 2003. Její autorkou je ilustrátorka Lucie Seifertová, která za tento počin získala hned dvě významná ocenění, tedy Magnézii literu a Zlatou stuhu. Historie našeho národa v podobě vtipného a zábavného Leporela dorazila v neděli odpoledne také do výstavních prostor Ostrožského zámku, kde své dílo představila autorka osobně. Já jsem potom pracovala pro dětský časopis, který se jmenoval To jsem já, a tam jsem to dostala od šéfredaktorky za úkol zpracovat naše dějiny na pokračování. Tak takhle jsem začala psát dějiny a stala jsem se odbornicí přes historii. Ale data a jména si pořád nepamatuju, vím, znám souvislosti. Lucie Seifertová se až díky této knížce změnila z ilustrátorky také na spisovatelku. Pro spoustu dětí, které suchá historická fakta příliš neberou, je její knížka vysvobozením. Najdou tady sice základní fakta, ovšem zabalená do pestrobarevné malůvky s komiksovou podobou a vtipnými komentáři. Právě zábavná a nenásilná forma, kterou knížka umí vzdělávat, byla tím, co na ní oceňují také odborníci. Tak když děláte vtipy, tak to se vždycky se to někdo na sebe osobně vztáhne, tak občas se někdo ozve, ale jsou to spíš výjimky, většinou se to lidem líbí a těm, co se to nelíbí, tak moc za mnou nechodí. A taky ty, co nemají rádi humor, tak si tu knížku nekoupí, že jo? Takhle to je, ale třeba vím, že jakmile jdu do současnosti, tak třeba pár komunistů se ozvalo a nelíbilo se jim tam můj názor na komunisty. Já se snažím být objektivní, ale přeci jenom jsem si tam dovolila udělat trošku srandu z komunistů, tak to se nelíbilo. Původní Leporelo zvětšila Lucie Seifertová pro účely výstavy na maximální možnou míru. Délka její knihy v této podobě tak dosahuje úctyhodných 70 metrů. Návštěvníci výstavy si tak její svět historie mohou náležitě vychutnat. V současné době pracuje autorka na historické knížce pro nejmenší. Zpracováváme takový ty nejzákladnější historický témata, tak máme už o Brunsvíkovi, pohádku o Brunsvíkovi a pohádku o králi Karlovi a budeme určitě zpracovat teď Horemíra a ještě další témata a samozřejmě světové dějiny, ale nevím, jak se k tomu dostanu.